Moje rodiče se potkali tady v Čechách, že můj otec utekl sem do Čech se podívat, jak tady lidi žijou, protože měl nějaké problémy v Pakistanu. No a tady se potkali a odletěl můj táta zpátky, protože tady ho importovali. Exportovali, ono se to říká. A máma pak se rozhodla, že za ním pojede do Pakistanu. Na ní přiletěla, zavolala mu a zůstali spolu. A zrodili mě. Aha. A jako, takže ty jsi se vlastně narodila už v Pakistánu, jo? Ano. A jak dlouho jsi tam žila? 17 let. 17 let. A jezdila jsi se i podívat jako zpátky do Česka nebo do Československa tehdejšího? Jednou jsem tady byla, tři roky mi bylo, to jsme byli jednou a v 17 pak jsem tady zůstala. A proč jsi se chtěla jako, nebo proč jsi přijela zpátky do České republiky, to by se v Pakistánu nelíbilo, nebo? Ne, nelíbilo, protože se tam špatně prostě chvali, prostě se museli modlit, Aláhovi, tady Aláh vůbec nikdy v životě jsem ho neviděla, nikdy v životě nechci ho vidět, ani ho snad nikdy neuvidím, jo, a prostě tady v Čechách se začaly hezky oblíkat. Prostě není to takový trestný jako tak. Takže to jsi si pamatovala vlastně, jak to vypadalo v České republice nebo v Československu tehdejším už? Ne. Já jsem byla v Pakistánu, moje mamka mi odešla sem ve 14. V 15. přijela zpátky. Když tě teda bylo 15 tobě? Mně bylo 15, 2005. Bylo 15. A moje máma přijela zpátky do Pakistánu. Ne, ta rok byla tady v Čechách. A moje máma přišla prostě v džíne, vysoké boty, rozčesaný vlasy měla, rozpuštěný, hezký tričko, mikinu, kabáteček. A přišla takhle a já jsem si říkala mami, že se jakože dává chlapům a takový. A moje máma říká, že ne, že v Čechách je to normální. No tak jsem to užila potom, aby jsem prostě jela do Čech. Takže to bylo vyloženě takovýhle jakože paráda, anebo už tam byl i nějaký takový ten motiv, že se ti tam z nějakého důvodu nelíbilo? No, i taky se mi nelíbilo skrz toho, jak jsme se museli furt modlit a ty, že tam týrají ženský a že děti musí být každý jinde, prostě ženský holky musí být v jedné škole, v druhé škole musí být další děti, kluci a nemohli jsme mít svoji svobodnou. Prostě jako já, to jsem byla tam malá, tak jsem byla hodně prostě furt doma zavřená, nic jsem nemohla dělat a jenom se modlit, být slušná a tamhle z toho, tak no skrz toho jsem tam nechtěla být taky. A aha. Takže dá se říct, že to ty lidi tam jako štve, nebo aspoň některý lidi, anebo? Některý lidi to štve, některý lidi ne, kteří jsou už tam například už zasedlí tomu Aláhovi a tady se tak to nikomu neštve, ale některý mu to štve hodně a chtějí jít už pryč odtamtud. Ale nevědí, jak mají říct to, že chtějí, protože mají každýho strach, jen tak říct, hele, já jdu pryč, já jdu tam do Čech, chci se chovat jako normální člověk. Mají z toho strach. A strach teda z čeho? Nebo jsou tam nějaký tresty, v případě, že by si řekla, jako mně se tady nelíbí, já vám kašlu na nějakého Aláha. Jo. Hned tě zabijou, hned tě ukamenou, prostě, že si zavrhl Aláha. Že prostě Aláh je prostě nejvyšší, který můžete jít na světě a že to zavrhl prostě a začnou tě prostě ukamenovat, tě prostě to není jen tak. O tom kamenování určitě každý v podstatě slyšel, ale zase když jsou tady, mluvím s těma omlouvačema islámu a tak, tak vždycky ti řeknou, že to je jenom v nějakých těch nejzapadlejších vesničkách, že je to pár případů prostě, jo, za celý rok. Ne. Ne, to není. Takže To je prostě, u nich je to prostě Aláhovo tradice. Prostě nějak ženská zavrhne, nebo chlap zavrhne,
prostě něčeho někomu, tak okamžitě je okamenován. A je to jedno, kde to je. Je to prostě po celý země, po celém prostě tom státě, prostě celá Pakistán je to. Prostě to není jen tak, že řeknou, jo, dobrý, tak co, chce jít pryč, tak si jeďte. Jako třeba já tady v Čechách, jsem a teďka řeknu, ale já chci do Prahy, no tak si jedu do Prahy. Oni ne. Oni chtějí do nějakého státu, oni se musí ptát a jestli prostě jim to nedovolí, tak nemůžou. Prostě jsou tam jako kleci. Aha. A víš ty osobně i o nějakém případu, kdy nějakou holku nebo chlapa ukamenovali kvůli tomu? Že... Já jsem to neviděla, protože jsem byla malá, ale mluvilo se o tom, že ženská šla po náměstí a jsem dal spadl jí šátek z hlavy, nebo si osob dala poufy a její chlap jí vzal, prostě zavázaný na kůl, začal jí švihat, prostě začal všudy, začali do ní kopat, všechno, nahatou jí dal na náměstí prostě na kůlu, aby lidi na ní koukali všechny a zvali, že to je prostě jako, že prostitutka a to je to. No, ale nezabili. Jakože jí nechtěli odezabit. No, on šla do nemocnice s těma bolestma, tamhle z toho a nad tím podlehla. Prostě umřela. Takže podlehla tím zraněním, který teda jako... Jo. Aha. A tady tohleto riziko myslí na to ty lidi tam, nebo... Protože zase, multikulturalista ti řekne, že pro ty lidi v podstatě je to úplně přirozený, jo, že jsou s tím smířený a že vůbec je nenapadne, že by to někomu mělo být jinak, že to je špatně. Cítí to ty lidi jako křivdu, nebo ne? Nebo... Cítí to jako křivdu. Hodně. Není to tak, jak to je. Ty lidi chtějí taky mít svou svobodnost, taky chtějí ukázat svůj krásu, taky chtějí být nějaký, a když ukážou svůj krásu, tak za to mají umřít. Aha. A celkově, když si vzpomeneš na svoje dětství, tak byla jsi spokojená, nebo začaly nějaký problémy, nebo ne, jak to bylo? Takhle, v mém dětství do těch 10 bylo to dobrý, protože mi to tak nedocházelo v té hlavě. Byla jsem malá holka. No ale potom už od těch 11 a vejš, už mi to vrtalo v hlavě, už jsem si říkala, proč jsem od mě, ten mi nikdy životě nepomohl. Na co já jsem tady, když tady ničemu to nevede. Prostě nemůžu mít přítele, nemůžu mít nic, až mi ho dá táta, hned tak pak a takové věci, no. Prostě se mi to tam nelíbilo, radši jsem chtěla sám. No a když tvůj otec vlastně měl zkušenosti se střední Evropou takhle, tak i tak se choval jako hodně jako Pakistánec, nebo jako změnilo ho to? On byl na to hrdý, že je Pakistánec. Jasně, ale v podstatě teda byl podobného ražení jako ostatní v tom Pakistánu, anebo byl trošku třeba evropštější a tak dále, protože... Ne, byl originálně jako ostatní tam. Aha, takže ho to nezměnilo tady nějakým ne, způsobem. Ne, a tvoji rodiče měli bezproblémový vztah, anebo... Měli. Ze začátku měli bezproblémový ten vztah, ale ke konci už to šlo prostě dolů. Prostě už se začal pít hodně, podplácet lidi. Začal prostě dělat kraviny, ta mámu podváděl, všechno možný a máma prostě už chtěla jít sem do Čech taky, ale nevěděla jak, protože já jsem měla české občanství. Tam šla jsem udělala české občanství, no a přeletěli jsme se v tom 17. No. Pak už se rozešli a teďka mi nedávno ta otec zemřel. Tvůj táta říkala si, že nějak mámu podváděl, ale když v islámu může mít až 4 manželky, takže on měl jako jednu manželku a přesto jako... Moje máma takhle, moje máma to nepovolila, že aby měl 4 manželky. Aha. Prostě moje máma chtěla, aby byla sama, protože ona mu vysvětlila, že je Češka. Že prostě nechce, aby měl nějaký další ženy. Prostě chce být ona s ním sama. Ne?
No tak on řekl, že jo. No tak když jí řekl, že jo, no tak bych nesměl porušit prostě slib, když jí to slíbil. No ale přesto jí prostě podváděl, protože mu jedna nestačila. A říkala si ještě, že pil, nebo takhle, to je asi v Pakistánu nelegální, ne? To se nesmí, nebo ne, může? Ne, nesmí, ale pokud ty si vyrobíš sám alkohol a budeš si doma pít a nebudeš dělat rámus, tak se nikdo nic nezví. Ale když uděláš rámus a přijedou policajti, tak jde všechno o penězí. Všechno jde o penězí. Dáš jim pár korun a oni zavřou hubu a jdou dál. Ti multikulturalisti ti řeknou, a oni jsou to úplně normální lidi a jsou pohostinní a tak dál. Jo. Ty nejsou, ale normální ne. Jo, že jenom, že jsou to v podstatě normální lidi, akorát teda neslaví Velikonoce, slaví svoje svátky. A v čem se to liší hlavně? Nebo jak funguje ta rodina, jestli na sebe ty lidi nějakým způsobem hodně jako dohlíží, a nebo aspoň uvnitř rodiny je nějaká svoboda, nebo jak to funguje? No, tam to funguje takhle. Že když jsou nějaké svátky u nás, tak jsou všechny celá rodina u sebe. Ale musí být ženy se ženama a chlapy s chlapama. Prostě musíme být v jedné místnosti jenom ženy, v druhé místnosti jenom chlapy. Prostě pohostinní jsou. Oni ti dají najíst, oni ti dají všechno, dají ti lehnout. Ale že by byly prostě normální, jakože prostě, kdyby se na tebe podívala jeho žena, tak jdou zabít a tebe taky, protože jsi se podíval taky. No, za podívání taky ne, jako nemyslím, jako za fyzickou nevěru, jako za... No, ale je to tam taky. Stačí, že se jenom na ta ženská na tebe podívá a bude na tebe koukat třeba minutu a je to. Ženská, když jde okolo chlapa nebo sedí vedle chlapa, musí koukat do země. Pokud nekouká do země, je průšvih. Takže a ten průšvih by teda řešila vyloženě i rodina, ne? Že někdo cizí se to rozví? Ne, rodina. Rodina. Takže samotná rodina by i udělala ten trest a tak? Jo. Takže jít třeba na rande, nebo takhle, to je nemyslitelný? Ne, pokud není žena. Ale ne, nemůže jít. Je, sorry. Nemůže jít na rande, protože její otec, její ženský otec, jí vybral už chlapa, když už je dítě. Ona nemůže jít na rande s nějakým chlapem. Takže v kolika letech třeba, to se domluví dvě rodiny, nebo jak to? Se domluví, narodí se jedno dítě, to je holčička. A tomu kamarádovi dalšímu se narodí chlapeček. No a prostě oni se domluví a řeknou, ale můj syn, moje dcera bude žít s mým synem. Dobře, tak jo, budou žít takhle spolu. No tak oni je zasnoubí, když už budou malí. Potom, jak jim bude už 21 let, 20, tak přijdou k sobě a řeknou, tady s tím budeš prostě daná, prostě tady s tím může žít a musí s ním žít, protože jí ho vybrali, nikdy v životě se neviděli, nikdy v životě s tím spolu nemluvili, nikdy v životě nic, no a musí s tím prostě žít, protože jejich otec jim to nacházal. No počkej, a to se nestýkali třeba ani v dětství? Ne, ani v dětství. No dobře, tak ale přece tříletý děti neoddělujou jako takhle, nebo čtyřletý třeba chlapeček s holčičkou, nemají z toho vůbec rozum, nějaký alák, prostě nejsou schopní vůbec pobrat. Ano, to máš pravdu, ale stejně je oddělej, protože kdyby už dospělosti se pak poznali, že teda budou spolu, tak řeknou si, jo, já tě znám, my jsme přece spolu se hráli, když nám bylo tolik a tolik a proč by ne. Prostě i ty tříletý holčičky prostě musí být zvlášť než prostě kluci. Takže aby bylo na pískoviště chlapeček s holčičkou, šlapali se po obuvičkách, ne, neexistuje? Ne, neexistuje, jenom holčičky. Takže... A když jdeš i ven, tak máš oddělený hřiště. Máš pro holčičky a pro chlapečky. A
Takže v podstatě jediný holky, se kterýma ten malej kluk přijde do styku, jsou z rodiny? Jako z nejbližší, úplně z nejbližší rodiny? Jo, bratr, sestra, bratrané, sestřenice, takové věci. Ale dále už ne. No ale teď třeba musí ty lidi chodit na pole, teď to jsou Pakistán je chudá země, že jo? Ano. Takže ty ženský přece okopávají nějaké ty zahrádky. Ano, ale nejsou tam chlapy. Aha, takže ženský dřevo na pole, co dělají chlapy? Nic? Ty sedí v kavárně nebo? Ne, ty jsou doma, prostě jsou doma. Prostě až oni se okopají, ty ženský všechno jdou domů a chlapy zase jdou makat. Takže oni se na tom pole v podstatě nepotkají? Ne, oni se prostě střídají. To je dobrý. Prostě někdo má odpolední, někdo má ranní. Třeba ženský mají odpolední a chlapy mají zdravá. Ženský mají ranní a odpolední mají odpolední. No a kdyby se náhodou nedej Allah potkali, tak je to strašný problém, který musí řešit imám? Jo. Jo. No. Takže dostal by, jakože prostě se musí hodně modlit, aby... jo. No. Já jsem takový, jo. A tohleto... Co popisuješ, tak to je opravdu běžná praxe, to není jako, že pár magorů úplně, který jsou úplně vymletý tím Aláhem, to je běžná praxe. To je prostě běžná praxe, ale to ne, že jsou ujetý prostě Aláhem, prostě to jsou všechny ujetý Aláhem, tam nikdo není ujetý z Aláha. Dá se říct, že by ti tady něco z toho Pakistánu chybělo? Nechybí mi vůbec nic. Já jsem šťastná, že jsem tady a že se mám tak, jak já se mám. Prostě tak, jak jsem mám tady, jsem se tam asi bohužel neměla.